Martina Veverková, jsem z organizace Socialistická solidarita a připadlo na mě tedy dnes úkol, abych moderovala tuhle diskuzi, která se nazývá 30 let po sametové revoluci, jaké jsou perspektivy levice. A vlastně tady kolem mě sedí lidi, kteří jsou aktivisté, kteří se zabývají různými tématy s tímto souvisejícími. A teda zleva půjdu, je to Zbyněk Fiala, publicista, potom dál Nikol Grejčová, zaměstnankyně neziskové organizace a aktivistka, a dál Jan Majíček, politolog a člen Socialistické solidarity. A my jsme tady teda určili pořadí, v jakém budou mluvit. Všechny témata, jako je ekonomie, ekologie a politika, jsou velmi důležité, ale začneme teda tématem ekonomie. Tak dám slovo Zbyňkovi. Děkuju, jsem rád, že mám příležitost vystoupit v tomto rudém místě, ale nevím, jestli budu dostatečně úderný, i když asi budu. Já jsem se tímhletím tématem zabýval spíš z pohledu člověka, který to vlastně prožil. A to se vlastně měl příležitost nahlédnout i do útrop toho, jak se to chystalo, protože právě v době, kdy se chystaly ty zákony a když se o nich diskutovalo ve vládě, tak jsem měl funkci novinářskou, která by umožňovala to jednání sledovat. A tak se viděl ty spory mezi těma křídly, jedno bylo takové, to byly starší pánové, kteří působili spíš v české vládě, ale federální, já jsem působil federální, a teď tam zastupoval toho dalšího Walter Komárek, a ti měli tendenci přejít k tržní ekonomice, spíš tak, že se zruší omezení, které přinášela taková ta rigidní, centrálně plánovaný systém, že se pochopitelně budou hledat zahraniční partneři, ale tak přiměřeně uměrně tomu, kdo může dát jakou přidanou hodnotu. Typickým příkladem úspěšného takového procesu bylo jednání s Volkswagenem, kde nakonec jsme se stali součástí opravdu velice progresivní a silné skupiny, které pak mají na tom, co je dostupné pro naše obyvatele. No a proti tomu byla skupina takzvané šokové metody a oni ten šok vykládali tak, jako že to proběhne rychle, ale vyznělo to tak, že jsme všichni zděšení. Takže ten šok opravdu nastal. Existuje řada seriózních rozborů toho, co se stalo. Disponuje se tam čísly, například ekonom František Nemařil, který už bohužel nežije, ale znám se osobně, byl to poradce federální vlády dlouholetý a řekl bych, že to byl jeden z nejaktivnějších národohospodářů, který neustále ze sebe sypal za bolševika nějaké reformy, které vždycky šly pod stůl. A takže tu situaci znám. Tak ten se pokoušel odhadnout, jaký majetek šel do toho privatizačního procesu, říká, že roku 92 mohl mít hodnotu tak 6,2 milionů korun, tedy veškerý majetek, kterým disponovalo obyvatelstvo České republiky. No a v kuprovou privatizaci prošlo asi 600 miliard, by se zdálo, že jedna desetina, ale on ten majetek charakterizuje zajímavým způsobem. Říká, že v roce 88, to znamená rok před převratem, byla ziskovost českých podniků nebo české ekonomiky skoro 10%, což si málo tenkrát vyrobuval, my jsme ty čísla neznali, on se na ně díval zevnitř. A stejně tak třeba jenom jednoroční investice dosahovaly 200 miliard korun. Čili když porovnáme tyto částky, jaký tam byl výnos, zisk teda dosahoval asi 188 miliard korun ročně, a za co se to potom prodalo, tak vidět, že to mají takhle zneholocen. Ale on byl, prodával se ta učetnice, takže to byl jeden z takových triků. V té kuprové privatizace se prodávala jenom část. Jo. Přitom ta samotná kuprová privatizace byla trochu taková cinká, protože kdo se o to trochu zajímal a sledoval hospodářské výsledky podniků a viděl tam spoustu zajímavých podniků, jako Bataria, Slaní a podobně, tak mohl do nich vložit své kupony a pak a byla představa, že kuprově akcionáři budou většinu a budou rozhodovat, tam se zvolí nějaký výbor nebo nějaká rada, která budou rozhodovat.
se ukázalo, že mezi tím fotbálním majetku většinu prodal někomu pod rukou, prostě navýšil základ, mě to byly takový triky, že tam jako objevily nějaké další hodnoty, které se musí započítat, takže už se prodávalo menšinové vlastnictví a ten většinový vlastní to byl zahraniční, že tomu se to prodalo napřímo, což nakonec bylo pěkný, ale neměl právo, že když si stanovil nějaká pravidla, takže změnit nemůže pouze absolutní většina, takže jenom ono. A to nikdo nevěděl. A takový triků bylo všude plno. Druhá věc byla, že nikdo nevěděl, že peníze, které si půjčí lidé, někteří lidé, na privatizaci, tak se nemusí vracet a taky se nevracet. Samozřejmě, že za komunistů spáchat nějaký hospodářský přečin, to byly strašlivý plastry a nedalo se uniknout. Takže lidi se báli, ovšem ti, kteří věděli, že se nemusí bát, tak měli obrovskou výhodu. Pochopitelně ty peníze, které se dostávaly takhle do oběhu, tak ty sloužily i politickému provozu. Petr Kočev, ekonom, který také to posuzoval trochu s nadhledem, tak mluví prostě o propojení jakéhosi korupčního modelu a politiky, takže když třeba Petr Bidhart jednou řekl, že si to lidi můžou sami, když jste si zvolili ty lidi, tak jako co se divíte, že potom tohle udělali, tak Petr Boček připomíná, že ty volby se dají koupit, že lidi je ODS a ODA měla peníze na profesionální aparát a na skutečnou profesionální manipulaci veřejné mínění. Takže ty to spláchl prostě bez velkých problémů. A pak používá, nebo respektive našel strašně zajímavou poznámku, která se týká debaty bývalého místopředsedy ODS Petra Čermáka s farářem Bártou z občanského hnutí, to bylo ještě v době, kdy soupeřili, tyto dvě hnutí vlastně, nebo tyto dva proudy, o pozornost společnosti. A tam to občanské hnutí prosazovalo postup podobný, jako byl u té školovky a Volkswagen, to znamená seriózní jednání a prodej za realistickou cenu. A Čermáku měl říct, vole, tady se rozdávají majetky na tisíc let, vás utůčené pracha. No tak takhle to, ale já jsem přesvědčen, že to je realistický. Takže takhle nějak to probíhalo. Když se podíváme na to, co se spáchalo, že? Tak se podívat na seznam podniků, které zmizely. Že? Když dneska pojíždíme Vysočanova, tam kdy zpívávalo ČKD, Kolben a Daněk, to byli inženýři, kteří byli schopni prostě se zapojit do světového proudu technického a vyrábět věci, které byly srovnatelné a tudíž se dali vyvážet do Ameriky. Podobně jsme tady měli Křižíka a řadu dalších osobností. Škoda, to bylo ten kapitál, který tady vznikal, tak ten vznikal se znalostí z určitého inženýrského i nadšení. Většina těch lidí obyčejně zaměřila do Ameriky za Edisonem nebo za Teslou a za podobnými osobnostmi, které byly také na špici a chvíli pracovala v tom prostředí a přenášela ty poznatky sama, nebo možná, že často měli něco svého. Křižík byl jeden z prvních, který postavil elektrické dráhy, což je docela složitý inženýrský projekt. No tak to, co tady takhle vzniklo a co bylo budováno, získalo si značku a pojem zaniklo, zmizelo, že? A my se toho se dostali do podnikatelských rolí bývalí zelenáři, muzikanti, exláci. Taky zvláštní lidé mohli být mistří, často to byli zase z akademického prostředí. Studovali často jadernou fyziku nebo matematiku. Hodně bylo vynikajícími šachisty, že oni tak si uměli kombinatoriku a uměli spoustu věcí, když je potřeba k tomu, aby zvládal komplexní úkoly, nebyli to inženýři, nebyli to podnikatelé, nebyli to tvůrci hodnot. Takže oni dokázali pouze přehazovat ty hodnoty, ty peníze z jedné hromady na druhou. Samozřejmě, že ta nejší hromádka
měla připadnout na ně, a když ne, tak to dělali jí zkrátka, ono se taky něco našetřilo. Byly tady zajímavé dvě skupiny, které byly obzvlášť úspěšní v ničení. Jedna byla kolem Tykače a Mísla, Mokojenes, ale málo kdo ví, že mezi nimi působil i bývalý předseda státní banky Československý Potáč. A třeba, když došlo k roztržení republiky a vzniklo taková zvláštní situace, kdy se měli českou korunu a slovenskou korunu, každá už byla samostatně obchodovaná, každá měla jiný kurz vůči dolaru, slovenská koruna byla o 10 korun slovenských slabší než česká koruna, ale krátký čas byl kurz české koruny a slovenské koruny jedna ku jedné, protože spousta lidí tady pracovalo a dostávalo mzdu a vypláceli si důchody, a tyhle věci nebyly vyřešeny. No tak ty kluci kolem Tykače Potáče, že jo. Ale i na druhé straně, na slovenské straně, to byli taky lidi ze státní banky. Rychle na to přišli. A byli jediní, kdo byl schopný zprovoznit elektronickou platbu mezi Prahou a Bratislavou tak, aby se to obracelo několikrát za den. A viděli na tom strašlivý peníze. Nakoupili dolary v Praze, prodali na Slovensku, vzali slovenské koruny, přivezli do Prahy, převedli jedna ku jedný, nakoupili dolar a furt a znovu, marky a furt a znovu, stroj na peníze vydali. Takže z toho vznikalo bohatství. Další bohatství vznikalo, to byla parta kolem Viktora Koženýho, nerad mluvím negativně, protože to byl můj kamarád dlouho. A já jsem asi o jednou, když jsem ho přísně půknul, že jsem sešlu, tak mi zaplatíš časopis a budu psát o tom, jak se brání proti takovému mluvu. A on to pochopil, že to je správný. On taky vydával, měl nakladatelství Victoria Publishing, který vydával odborné knihy ke stejnému tématu. On pochopil, že to prostě je jeho povinnost a že když bude vyhůř, se tím bude bránit. No já jsem zase říkal, tak jak jinak dostanu lidem informace, než když mi tady doplatí, že obcházel jsem banky, ty se mi vysmály. Nebyly to kazit kšefty, to ani na no, tak Viktor napřed krásně to všechno zúročil, lidem řekl, že jim dá desetinásobek, dali mu hodnoty, které měly hodnotu 50násobku, to dokázal využít, ale pak se spojil ještě s většinou ten, než byl on sám, což ne, ho nenapadl Bindman, což byl manažer, který, takzvaný obratový manažer, dokázal udělat zvrat ve společnosti, která se žene ten. Tenkrát to byl Chrysler, tam byl automobilka, on ji zachránil. No ale jak se to dělalo, tam se museli podvádět úplně všichni, to byla ta základní metoda, tak trénovaný Bindman přišel do Prahy, učil si od Koženýho, koupil si za jeho učení peníze svůj podíl, že no, potom to všechno prodal, zapomněl o tom říct Koženýmu a bylo po ptákách. Takže Kožený už asi o mnohý přišel, ale tím se potvrdilo, že když se zavede do systému zločin, podvod, pirátství, tak ta okamžitá výhoda se ztratí ve chvíli, kdy přijdou zkušenější piráti a lepší zločinci. Dneska máme ekonomiku, která už jaksi na tohleto obtížně vzpomíná. Vlastně, co mám tady po ruce nějaká svědectví, ta byla napsána před 10 lety, před 5 lety, to je ten bloče. Ale letos už jsem neviděl žádné zvláštní analýzy, už je to prostě jedno, už je to pryč. Něco tady mezi tím vzniklo. Je to samozřejmě ekonomika, která vzhledem k tomu, že jsme všechno své zahodili, tak je z větší části zahraniční. Čím nám vypatří? My sice dostáváme mzdy a oni tu a tam někdy vlastně zaplatí nějaké ty daně, ale je docela zajímavé, že třeba za mateřské banky, které vlastně české banky, mají hrozné potíže, ale české banky mají rekordní zisky. My jsme krotky. Tady je snadný žíma. Jedna taková zajímavá věc je, že prakticky veškerý domácí průmysl, který tady máme, tak buď dodává, je zapojen do těch velkých firm, to znamená, že subdodavatel nemůže si říct o cenu. Může pouze klidnout, anebo říct, že to nebere. A kdo mu to koupí, že? Většinou jsou specializovaný dodavatelé právě pro ten Volkswagen nebo
nebo pro ty naše automobilky, máme tady třetí automobilový průmysl. Ale když se podíváme po venkově, tak tam prakticky žádná ekonomika není. To zaniklo. Přitom na venkově se žilo stejně jako ve městě, ten rozdíl byl strašně malý, se zmenšoval. Nejenom, že zmizely hospody se špatným jídlem a třeba se najde spoustu dalších, kterým to vadí méně. Ale není jsou ani prodejny, že dokonce ani není autobusová zastávka. Na vesnicích žijou jenom velice staří lidé a někdo třeba už tam ty domy zůstanou prázdný, schátrají. Kolem nich je spousta obrovských polí, na kterých kvete nádherná řepka, od obzoru k obzoru. Ale když si vezmeme mikroskop a podíváme se do té půdy, to už není moje téma, tak zjistíme, že tam v té půdě nic nežije, že je naprosto mrtvá a že už je jenom asi 20%, protože tak, jak je holá krajina, praší o ní, tak pomalu narůstá eroze, odnáší se to a končí to někde v Balském moři. Takže i když statistiky vypadají pěkně, HDP roste, letošní rok velmi dobrý, nebo je velmi dobrý, a pro příští dva roky se říká, že zase ty 2%, 2,2% budou a ve státním rozpočtu bude 8 miliard korun navíc, radost se rozdá, tak ta ekonomika je strašně zranitelná. Je zranitelná z několika pohledů. Jeden pohled je, patří zahraničně, když budou mít potíže, stáhnou se domů, pomůžou vlastně. Jsou to vlastenci, nemůžou se dělit, že jo. Druhá věc je jenom jeden obor. Nebo většinou se to soustředí na ten automobilový průmysl. Ten se mění. Ten se ze zásadně mění. My jsme ještě před dvěma, třemi lety říkali, že to je otázka 50 let, pak se to zkrasilo, teď se ukazuje, za 5 let se přestalo. V některých zemích, například v Číně, prodávat spalovací motory. My tam máme polovinu produkce Škodovky. To vůbec nikdo nemá tušení, co se bude dít. Další věc je, že se vůbec mění způsob života. Že my jsme pořád žili v takovém systému, který vznikl někdy v 19. století, kdy se objevila fára, vznikly fabriky, potřebovali dělníky, tak se přidusili na venkově, lidi byli přinuceni do měst, museli vzít práci, jaká je, dopávání ústroje, někdy s dětma a tak dále. Proto popisuje Polanyi, Great Transformation. A pak vznikla druhá vlna, taková protivlna, že vzniklo dělnický hnutí, odbory, jsou spolu vznikly politické strany, sociální demokracie, komunistická strana, různý. Pak i ty odbory trošičku dostaly různé nátěry a vznikaly politické strany další skvělnic, tedy byla tam nějaká společenská kontrola. Tohle to se dostalo do fáze, kdy byl pokus tu demokratickou kontrolu potlačit a hrozně tomu pomohly krize, které proběhly několika vlnách. Ale ta nejhorší krize, ta byla poslední finanční krize, kdy se rozpadal bankovní systém, musel, jak se musel, se nemusel, ale prostě převládl názor, že se musí zachraňovat. A výsledkem toho zachraňování bylo, že se zadlužily státy, které zachraňovaly banky a nebylo na běžné služby, nebo respektive museli se strašně ořezávat. My jsme to prožili taky, že do Polska jsme chodili buráce tady před ministerstvo práce a pomáhali jsme tam vozíčkářům a těm, kterým prostě sebrali nějaký podpory. No ale teď se ukazuje, že najednou ta závěr, spousta lidí, ale málo kdo se přidal, protože lidi žili ze dne na den, že jo, nemají rezervy. I při posledním průzkumu situace domácností, který se dělá mezinárodně, se zjistil, že u nás asi 40% lidí si nemůže dovolit nečekaný výdej na 10 000 korun. To je prostě strašný. To znamená, nemůže si dovolit výpadek jednoměsíčního příjmu. Nemůže si dovolit říct ostřejší slovo, nebo něco podepsat, co je proti zaměstnavateli, když on tu práci přijde, tak mu hrozí exekuce. V rychlým sledu, která tady to žene 1 200 000 exekucí, zhruba tolik je, jako zásoby, 10% to už je brženou potratem. No jo, ale
ten si se trošičku změnil ještě v dalších věcech. Na něm se ukázalo, že ta ekonomie toho neoliberalismu, toho kapitalismu přestává fungovat, protože se objevují jevy, které do ní nezapadají. Například práce, která není za mzdu, nebo není okamžitě za mzdu, ale je to taková ta kolaborativní práce, která prvně se objevovala mezi tvůrcem a softwaru, například obisti, jo, potom i profesionálové. A ten výsledek třeba spočíval v tom, že si účastním něčeho, kde vzniká něco nového, naučit se, a pak to můžu prodávat. Ale ten vznik byl zadarmo. A najednou projekty, které mají práci zadarmo, mají větší výběr odborníků, širší lokální, než třeba Microsoft, který musí všechny platit, když je chce mít. Když si někoho najme, tak prostě musí mít pro něj pořád práce, aby z toho něco dělal. Za ty šílené peníze, který mu dá. Stejně tak ekonomie sdílení. My zatím to sdílení vnímáme spíš jako platformy, které dělají z těch řidičů Uberu a z dalších takových typů spolupracovníků spíš polootroky, protože nemají ani ty vymoženosti sociální, které má normální zaměstnání. Ale to není nutné. Stejně tak je to možné jako organizovat na družstevním principu a prostě využívat inteligentnějších metod. Čili tady nám odchází z ekonomiky oblasti, ve kterých není cena sdílení, když něco sdílení, tak tam není cena. Není mzda. Neplatit tam ty běžné zákony, které používáme. A to je obrovská naděje. Tohletou novou ekonomikou už žil vlastně moje vnoučata. To jsou ještě mladší než jste vy. Už to už je jejich svět. Možná, že ten svět už vzniká. No ale je tu stále ještě několik věcí, které se nevyřeší jenom tak, že sami prostě technologie tak to strašlivé ničení světa, to zanedbání přírody vyžaduje tak nějakou ekonomickou základu. Nyní dostal jsem do ruky takový podklad z programové konference libristů britských, Economics for Many. John McDonnell je už starší strejda, velice kvalitní ekonom, říká se tomu heterodox economics, spíš oni někdy ty heterodox nechtějí, aby se o nich říkalo heterodox, ale oni říkají, že my jsme ty správní a vy jste ty. Tak to je jedno. Ale ten mluví o tom, že ta ekonomie, základ té ekonomie musí být local based, to znamená, nebo site based, to znamená, že musí být spojen s místem, že většina toho, co člověk potřebuje, mělo vznikat nedaleko od něj. Má to několik výhod. Za prvé, tím, že přijdou všechny zprostředkovatele, tak ušetřím na ceně, pochopitelně, nemusím platit úroky, dopravu, prostě nejrůznější prostředníky, které si něco po každý přirazí. Snadno může být velice kvalitní produkci levnější než nějaký bilet, když to není nejdražší. Ale to je jedna věc. Druhá věc, aktivita, která se odehrává v místě, je pod dohledem ostatních. Tam obtížně se dělají nějaká ekologická zvěrstva. Se přijde spousta věcí, které se musí udělat. Se musí dělat rukama, musí to udělat lidi. Nemá cenu někam denně vozit vlaky nějakých dělníků. To se musí odehrát. Ta rekultivace půdy, obnova prostě lesa, obnova krajiny, zachování vláhy a tak dále. To všechno jsou věci, které musí dělat lidi, kteří zároveň vědí, jestli to, co dělají, funguje. Musí být u toho. Čili ten přesun hospodářské aktivity do místa znamená zároveň, že se musí změnit, a to už zase se naváže do dalšího pole, do politické oblasti taky, protože když ty lidi budou chtít něco vybudovat, musí se dohodnout na projektu. A to dohodování na projektu, to už jsou metody přímé demokracie. Dneska na to jsou taky technologie, dneska jsou k dispozici už aplikace, které umí až na Barcelonu, nebo Reykjaviku, nebo Porto Alegre. Pracovala na to opravdu elita, programátorů a kybernetiků, včetně zakladatelů internetu. A dostali na to dokonce grant od Evropské komise, takže asi po půl roku pracovala naprosto elitní parta, která vystupuje pod zkratkou DECENT. Když se napíšete DECENT, tak najdete na internetu jejich výstupy, jsou úžasné, jsou zadarmo, je to otevřené, je to k dispozici.
A ty už mý debatu tematizovanou, ve které se dají hodnotit jednotlivé výstupy, to znamená, že tam nějakým způsobem řadí a plebel padá pod stůl. Pak dobře bylo vyřešeno pomocí blockchainu, jak se zalogovat, aby se dalo hlasovat a volit elektronicky, aby bylo to napadnutelné, aby nebyla ukradnutelná identita a informace, které tam předkládá. A spousta dalších činností. Touto cestou se dá například organizovat i alternativní měny. Takže vlastně může vznikat nějaká uzavřená lokální ekonomika, já říkám uzavřená v tom smyslu, že činnosti, které na sebe navazují, tak mohou být potom hrazeny měnou, která platí jenom v tom místě. A usnadňuje tyhle ty transakce a nepotřebuje k tomu nějakou banku. Notabene, když máme jenom pět velkých, a všechny jsou v Praze. Že? Takže ten svět se docela rychle mění, je potřeba se uchopit. To je samozřejmě levicový téma, to není pravicový téma, ty technologie, to je radikálně levicový téma. A je nejvyšší čas se tomu dostatečně hluboce věnovat a přicházet s tvrdýma požadavkama na politickou sféru. Umět sformulovat prostě ty požadavky a prosazovat. A já jsem si tak velká přišel. Dík za to. Taky díky moc té časové a reagovat taky spolu s tou představou, která je tématu Riko, které dávám teď slovo. Děkuju za pozvání, dobrý večer. Tak já vlastně se tady chci vyjádřit k tomu vývoji stavu životního prostředí a ochrany životního prostředí. Jak asi víte, tak vlastně stav životního prostředí, který byl velmi špatný, tak byl jedním z motorů vlastně těch demonstrací v 80. letech. A byl to tedy velký požadavek mnoha lidí, především tedy z těch nejvíce postižených oblastí, jako byly severní Čechy, ten stav zlepšit a nastolit nějakou větší ochranu. Proto vlastně ta ochrana životního prostředí byla velmi důležitá v 90. letech a poměrně široce přijímaná, podporovaná. Došlo ke spoustě zlepšení, k nastavení poměrně dobré legislativy a vlastně to vypadalo docela dobře, když určitě byla spousta věcí, která mohla být ještě lepší. Potom ale došlo k nějakému odklonu, k větší provázanosti politiky s průmyslem a vlastně s tou jako nejbohatší třídou a najednou to životní prostředí už prostě nebylo tak důležitým tématem. Došlo vlastně k nějaké takové jako k nějakému znevažování toho životního prostředí a těch i jako skupin, které požadují nějakou ochranu jeho nebo i třeba ochranu vlastního zdraví, protože samozřejmě často je to tak, že ty oblasti, které jsou nejvíce postižené, tak jsou i nejvíce sociálně vlastně postižené nebo i vyloučené, takže se tam jako násobí ta nespravedlnost a vlastně tyhle ty skupiny potřebují nějakou podporu a to je prostě otázka, kdo jim ji poskytne. Často jsou to prostě nějaké neziskové organizace, které právě vlastně hlavně po tom roce třeba 2000, tak vlastně došlo k nějakému omezení finančních zdrojů, ať už teda z Evropské unie, protože jsme byli vlastně považováni potom později za nějaký už jakoby vyspělejší stát nebo i od nějakých dalších zahraničních donorů, tak potom i vlastně třeba ze státního rozpočtu nebo z nějakých jako městských rozpočtů. Takže vlastně ty neziskové organizace a vůbec celé to environmentální hnutí, které se mezi tím jako do nějaké míry, do značné míry vlastně profesionalizovalo, tak naopak došlo k jeho jako
snížení těch počtu lidí, kteří se tomu můžou věnovat. A vlastně by tam byla bývala asi potřeba, aby se znova do toho zapojila veřejnost, která ale začala být masírována vlastně představou ekologů jako ekoteroristů, kteří prostě tedy nemají nic jiného na práci, než zastavit rozvoj prostě ekonomiky a republiky jako takové, takže prostě své volně tady nechtějí stavit dálnice a nové prostě elektrárny a otevírat nové doly a tak dále. A vlastně došlo k nějakému v podstatě jakoby zapuzení toho témata, té ekologie, která samozřejmě do nějaké míry vždycky bude bránit nějak jako bezhlavému rozvoji ve smyslu toho, že tedy jako trancujeme, co se dá prostě bez ohledu na kohokoliv a na cokoliv. No. A to má samozřejmě spoustu jako dalších věcí, které jsou tomu s tím spojené, že tady byla třeba nějaká strana zelených, která teda ještě existuje. Je to s ní hodně špatný. A vlastně se v nějakou chvíli přihlásila. Vlastně jako pravicové politice, potom tam, nebo docházelo tam jako pořád k nějaké debatě, jestli je tedy ekologická politika, nebo jako hlavně environmentální, ale třeba i zelená politika. Já si něco udělala s tím čtvrtýho, co si tak tam vlastně tam byl tady ta debata, jestli to levicová. Tak jestli to levicová nebo pravicová politika a vlastně nějakou chvíli tam taky byla převaha toho, že teda je to pravicová politika, že ta strana vstoupila do pravicové vlády a vlastně se tam jako byla tam snaha sloučit nějaké myšlenkové proudy, které do nějaké míry jsou asi neslučitelné. Tak a to potom jako dál vedlo k takové nějaké jako erozi té ekologické politiky, která